Turnaj Four Nations Face-Off je za dveřmi a i bez českých zástupců jistě půjde o velmi zajímavý šampionát. Tady je vše, co potřebujete vědět. Začněme obecně. Turnaj začne 13. února a základní část potrvá až do 18. února. A účastníci ho budou, jak už vyplývá z názvu, 4 týmy. USA, Kanada, Švédsko a Finsko. Přičemž tyto týmy budou složeny ze zástupců, které jednotlivé národnosti mají v NHL. Začněme s Kanadou. Kanada má na papíře asi nejsilnější ofenzivu z celého turnaje, ovšem problém nastává v obraně a v brankovišti. Pojďme si rychle představit, jak by mohla jejich sestava vypadat. Kanada by mohla do zápasu nastoupit asi takto. Reinhart, McDavid, McKinnon, Hagel, Point, Marner, Marchand, Crosby, Stone, Jarvis, Cirelli, Konechny a Bennett jako 13. útočník. Co se týče obrany, trenéři budou nejspíše stavět na už vybudované chemii mezi hráči. První pár by mohl být Taves a Makar z Colorado, druhý potom Theodore a Pietrangelo z Vegas. No a třetí pár uzavřou Morrissey a Perejko, s tím, že Travis Sanheim bude jako 7. obránce. V bráně potom máme Jordana Binningtona, Aidena Hilla a trojku by mohl dělat Sam Montembeault. Když se na tu sestavu podíváme, tak vidíme, že útočná síla Kanady je asi nejlepší na turnaji. Ovšem obrana a brankoviště už velmi slávné oproti ostatním týmům. Nejvíce asi teda brankoviště. Trojice Binnington, Hill a Montembeault není dostatečné, když to porovnáme s tím, co Kanada přivést mohla. Lepší výsledky než tato trojice podá například Marc-André Fleury, Darcy Kuemper nebo Logan Thompson. Pro zajímavost je nutno uvést, že od toho, co byl Logan Thompson nezařazen na soupisku Kanady, tak jeho bilance je 12 výher, 1 porážka a 1 porážka prodloužení. Taktika, která by mohla Kanadě pomoct vyhrát, je udupat soupeře ofenzivně, protože jakmile něco projde obranou, tak brankáři to nejspíše nezastaví. Tady je korelace s jiným týmem s javodovým listem na hrudi, konkrétně s Toronto Maple Leafs, kteří asi mimo tuto sezónu dlouhou dobu hráli hokej offense first a obrana a brankáři víceméně nikde. Z toho důvodu si myslím, jak už vyplývá z názvu videa, že právě turnaj bude kanadským propadákem a i když mnoho fanoušků může mít Kanadu za favorita, tak si nemyslím, že dokážou postoupit do finále. Dále se podívejme na sestavu Finska. To je asi dle mého nejslabší tým na turnaji. Útočné liney budou Lehkonen, Barkov, Rantanen, Granlund a Hoteravainen, Luostarinen, Hintz, Laine, Armia, Lundell, Kakko a jako 13. útočník Erik Haula. Co se týče obrany, tak tady Esa Lindell, Miro Heiskanen první pár, Juuso Välimäki, Olli Maatta, Niko Mikkola, Jani Hakanpää a jako 7. obránce Rasmus Ristolainen. V bráně potom budou figurovat Jussi Saros, Kevin Lankinen a Ukko-Pekka Luukkonen. Oproti ostatním týmům má Finsko nejslabší útok i nejslabší obranu. První 2 liney jsou kvalitní, ale budou muset být hodně vytěžovány, aby dokázali vyrovnat ten deficit, který oproti ostatním celkům mají. Naopak, kde by Finové mohli vzkvétat, tak to je brankoviště. Jussi Saros i Kevin Lankinen, popřípadě Ukko-Pekka Luukkonen, dokáží ukrást zápasy. A turnaj je velmi krátký, takže se může stát, že jeden z této trojice prostě bude mít hot streak, ukradne pár zápasů a může Finsko klidně dovést až do finále. Za normálních okolností by Roope Hintz na 3. centru byla úžasná hloubka. Jenže ten nezažívá vůbec dobrou sezónu letos a bude mít vedle sebe třeba Patricka Laineho, kterému musí naservírovat puky, aby Laine mohl střílet ze svého místa. Jenže když se podíváme, jak se Hintzovi letos nedaří, tak si nemyslím, že ta sestava bude fungovat. Naopak naději je Kaapo Kakko. Ten na mezinárodní scéně většinou září a po výměně do Seattlu hraje úžasně. Potom, co Seattle získal Kaka téměř zadarmo, tak má finský útočník pod svým jménem 13 bodů v 15 zápasech. Dále se podíváme na sestavu Švédska. Co se týče útoku, tak sestava mohl brát následovně. Brad, Zibanejad, Nylander, Forsberg, Petersen, Raymond, Kempe, Eriksson, Ek, Lindholm, Nyquist, Karlsson, Arvidsson a jako 13. útočník Leo Carlsson. V obraně Hedman Dahlin, Forsling Brodin, Ekholm Anderson a jako 7. obránce Erik Karlsson. V brance potom Gustafsson, Markström a Linus Ullmark. U Švédů bychom mohli sledovat hned 2 zajímavé konexe. První z nich je útok Filip Forsberg a Viktor Arvidsson. Tito 2 spoluhráči spolu už dříve hráli v Nashvilleu ve známé Jofa Line, ještě s Ryanem Johanssonem. Bude tak zajímavé sledovat, zda jim ještě nějaká chemie zůstala, neboť v Nashvilleu byli úžasní. Ovšem problémem je, že Viktor Arvidsson nezažívá zrovna skvělý ročník, takže je dost možné, že se vedle Forsberga vůbec nepostaví. Druhou zajímavou konexí by mohl být Elias Pettersson a Mika Zibanejad. Ve Vancouveru se už několik měsíců táhne drama mezi Eliasem Petterssonem a JT Millerem, které je opředeno několika spekulacemi o výměně. A jednou z nich byl právě JT Miller do New York Rangers.
Na druhou stranu by mohl putovat Mika Zibanejad. Ten nejspíše nechce odvolat svou klauzuli pro Vancouver, ovšem pokud by se mu na turnaji vedle Petersona dařilo, tak to nemůžeme přece vylučovat. Co se týče švédské obrany, mám velký problém s nominací Erika Karlssona. Ten už v posledních pár let nehraje vůbec kvalitní hokej, ofenzivně dokáže trošku přispět, ale po jeho vstupu do sezóně v San Jose v Pittsburghu nehraje víceméně nic. Měl být ten, kdo oživí přesilovku Pittsburghu, ale právě kvůli otřesné přesilovce Pittsburgh vůbec nepostoupil do playoff. Oproti Karlssonovi se do nominace nedostal například Oliver Ekman-Larsson. Ten minulou sezónu vyhrál Stanley Cup s Floridou, ale předvádí velmi kvalitní výkony i v Torontu. Je rovněž ofenzivním obráncem, ale jeho kvalita hry je vyšší než Karlssonova. Karlsson sice má v porovnání tu sezónu pod svým jménem více bodů, ale Ekman-Larssonovi můžete trošku více věřit i dozadu. A s tím, jak je turnaj krátký, by to Švédům mohlo velmi vymstít, pokud tedy Karlsson nebude jenom 7. obránce. Nakonec se podívejme na možnou sestavu USA, asi nejsilnějšího týmu turnaje. Brady Tkachuk, Auston Matthews, Matthew Tkachuk, JT Miller, Jack Eichel, Kyle Connor, Dylan Larkin, Jack Hughes, Chris Kreider, Jake Guentzel, Vincent Trouček, Matt Boldy a Brock Nelson jako 13. útočník. V obraně Quinn Hughes a Charlie McAvoy, Jacob Slavin a Adam Fox, Zach Werenski a Brock Faber a jako 7. obránce Noah Hanifin. V bráně potom asi nejsilnější trio Hellebuyck, Oettinger a Swayman. Američané mají asi nejsilnější brankáře na turnaji. Trojice Hellebuyck, Oettinger, Swayman strčí do kapsy všechny ostatní. Problémem je, že turnaj je velmi krátký, takže USA nejspíše nedokáže využít potenciál tady téhleté svaté trojice. Ovšem pokud se jeden z nich zraní, tak se trenéři nemusí příliš strachovat. Záda budou stále pokrytá velmi kvalitně. Zároveň najdeme velkou hloubku i v útoku a obraně. Útok má stále nejlepší Kanada, ovšem trojice centrů Matthews, Eichel, Hughes a 4. centr Trouček se jí rovnat může, byť není tak kvalitní. Ovšem tady to kompenzuje ta velmi silná obrana. A když už by ta kvalitní obrana nějakou chybu udělala, stále máte zásady Hellebucka nebo Oettingera, po případě Swaymana. To se u Kanady říct nedá. Ta obrana není špatná, ovšem nemůžete se spoléhat na zákroky Binningtona, po případě Hilla, po případě Montembeaua. Osobně se nejvíce těším, jak spolu budou hrát bratři Tkachukové. Matthew ukázal, že je jeden z nejlepších hráčů pro playoff současné generace. A Brady v playoff ještě nehrál, tudíž tento turnaj v něm může probudit ještě něco navíc. A může ho motivovat ještě více, aby Ottawu do playoff dotáhl, neboť Ottawa k němu letos fakt nemá daleko. No a USA je vlastně rodinný tým, další bratrskou dvojici doplňují Jack Hughes a Quinn Hughes. Osobně mám s týmem USA jenom jeden problém, a to je nominace Chrisa Kreidera. Ten v New Yorku zažívá otřesnou sezónu na jeho poměry. Vzhledem k jeho nominaci se do soupisky nedostal například Cole Caulfield, který má momentálně na svůj tým mnohem větší dopad než Chris Kreider. Caulfield táhne Montreal do playoff a New York z něho vypadává. Co se týče formátu turnaje, tak po základní části, která skončí 18. února, postoupí 2 první týmy do finále. Já si osobně myslím, že ve finále se spolu utkají USA a Švédsko, tím 3. bude Kanada a 4. Finsko. A ve výsledku si myslím, že nakonec turnaj zakončí vítězně Američané. Na to se ale těším nejvíc, je, že Four Nations Face-Off může vést k jakési mini trade deadline. Neboť v týmu se budou vytvářet nové chemie, nové kombinace hráčů, které manažeři dosud neviděli. Osobně si myslím, že to povede k výměně Miky Zibanejada a dost možná klidně do Vancouveru, pokud se mu bude s Petersem dařit, a na druhou stranu putoval potom JT Miller. Zároveň spolu v jednom týmu budou hrát Auston Matthews a Brock Nelson. O Brocka Nelsona mají velký zájem Maple Leafs. Jde o fyzického forwarda, který je pending UFA, to znamená, že bude volný hrát po této sezóně. Takže je ideálním kandidátem pro doplnění už tak silné soupisky Toronto. No a co vy? Kdo myslíte, že vyhraje? Dejte vědět do komentářů a nezapomeňte odebírat.